Ahoj, dámy a pánové, opět vás vítám u krátkého videa, který bude zaměřený na to, jak znovu. Ahoj, přátelé, znovu. Ahoj, dámy a pánové a naši blízcí přátelé. Rozhodl jsem se natočit další úroveň videa, další znovu. Ahoj, dámy a pánové, naši přátelé a fanoušci a všeobecně fanoušci aut. Tohle video slouží jako malinký průvodce toho, co je potřeba udělat před nastávající zimou. Jdeme na to. Nejdřív se začíná šampón a pořádný znovu. Ahoj dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Další video ze sérií Jak na to. Podíváme se na to, jakým způsobem, anebo co všechno je potřeba k tomu, aby jsme ošetřili auto před nastávající zimou. Čeká nás vichřice, bouřky, sníh, led, sůl, bláto, prostě zima. Zima takovou, jakou už všichni známe. A na to my se připravíme. Připravíme na to perfektní auto, aby jsme měli něco odfajfkli a mohli být v klidu. Takže nejdřív všechno začíná mít, takže vezmeme kvalitní šampon a ručník. To by jsem tam měl asi teďka dát, že? Počkejte. Asi jo. Co se tady dělá? Jsou tam hodně. No, máme tady kvalitní šampon a kvalitní ručník.